Vítáme účastníky 7. ročníku akce Hudba na kole tady ve Valticích. Je nádherný den, počasí nám přeje a doufám, že si to všichni užijí. Slunečné počasí, překrásná zeleň, prostřední náměstí ve Valticích, dobré vínko, kolo a příjemná hudba kapely Sebranka Jazz Orchestra, tak takové bylo zahájení letošního ročníku Hudba na kole. Co všechno organizátoři nachystali? V letošním roce jsme připravili 13 zastávek, budou tam hrát kapely různých žánrů. Každý dostane cyklopa, stištěný materiál s mapkou, může si ty zastávky najít, jsou tam i časy, kolik hodin ty kapely tam hrají a v podstatě pojede po té trase, kterou doporučíme a každý si najde v podstatě tu svoji zastávku. Tato akce nemá ani start, ani cíl, každý prostě si zvolí sám svoji trasu podle počtu těch kilometrů, podle toho hudebního žánru, kam se chce vydat. Může také se zúčastnit soutěže, protože vlastně, když nazbírá 7 razítek, tak se může zúčastnit soutěže a vyhrát nějaké zajímavé ceny. Jakou máte nejzajímavější cenu? Jsou tam 3 kategorie cen, pro každého něco. Buď jsou tam vstupenky na festival Koncentus Moravie, jehož hudba na kole je součástí, nebo je tam pro milovníky vína, výborného vína tady z regionu, a nebo je tam CDčko Magdaleny Kožené, která je patronkou na této akci a celého festivalu. Takže každý si může vybrat. Na jaké zastávky se návštěvníci mohou těšit? No, zastávky jsou všechny krásné, řekla bych, a letos jsme teda přidali 2 nové zastávky. Jedna zastávka je Letohrádek Porc Inzl u Mikulova, tam to ještě nebyla hudba na kole, a druhá zastávka je Nesit Hlohovec, tam jsme to minule také nedělali, takže to jsme vrátili, takže tam budou hrát dudáci, což mnozí neví, že vlastně gajdy nebo dudy byly moravský lidový nástroj, takže tam budou hrát dudáci a budou také představovat tu tradici toho hraní na dudy tady u nás na Moravě. Že to jsou 2 nové zastávky, které máme. Když budou cyklisté opravdu poctiví a objedou celou trasu, kolik najedou kilometrů? No, já jsem to tak zhruba napočítala, že to je asi 125 kilometrů. A někteří to skutečně objíždí. Ale to není účel této akce. Akce má být pohodová, lidi mají se zastavit, poslechnout si tu hudbu, trošku si jako dát i tu gastronomickou specialitu, protože na každé zastávce vlastně je nějaká gastro vlastně akce k tomu přidaná. Takže není třeba kam spěchat, spíš si celý den pěkně prožít. Na jaký hudební žánr se mohou návštěvníci těšit? No, je tady velká směsice žánru. Tady za mnou teď hraje právě Sebranka Jazz Orchestra. Klasický jazz si najdou ve Vinařské stodole. U Tří Grácí máme takový divoký polka punk. Máme bubenickou show, máme cymbálovou muziku klasickou, která bude v Sedleci. Máme další saxofonový kvintet. Takže je to velká směs prostě žánru a každý si určitě vybere. Každoroční hudbu na kole zahajuje i starosta Valtic Pavel Trojan. Pro město Valtice je tak tato akce velmi významnou událostí. Dnešní 7. ročník opět znamená připravených z 13 zastávek v rámci Lednicko-Valtického areálu a města Mikulova. Na těchto zastávkách účastníci mají možnost doslova ochutnat hudbu všech žánrů, od lidové hudby přes barokní hudbu, starou hudbu. Dokonce tady nedaleko od Valtic na zámečku Rendezvous zazní lesní rohy, jakožto určitá připomínka někdejších parforzních honů, které se tady konaly. No a je třeba říci, že je to doprovodná akce festivalu Koncentus Moravie, což je festival 13 měst, který byl založen před 27 lety, a toto je, bych řekl, taková určitá doprovodná akce, která jak si představuje jak Lednicko-Valtický areál, tak i některá místa tady. Jak významnou roli v této akci hraje město Valtice? Tak ve městě Valtice tradičně se hudba na kole zahajuje, to znamená dnes tady v 10 hodin na náměstí ve Valticích zahájíme, je tady i první zastávka na Valtickém náměstí, no a pak se účastníci podle své chuti, podle svého naturelu můžou rozjet na více míst v rámci Lednicko-Valtického areálu. Maskotem a oživením hudby na kole je již tradičně pan Stanislav Klígl ze Svatobořic Mistřína, který svým životním optimismem navozuje skvělou náladu. Co vás láká jezdit na takové akce a účastnice? No, takové akce jsou přece krásné. Slyšíte krásnou hudbu všech různých žánrů a z této skřínky se líne hudba a je to přímo na kole. Co je vaším úkolem? Mojím úkolem je přitáhnout lidi, aby neseděli doma, aby si užívali života, protože život je krásný. Chcete něco pěknějšího? Chceme něco pěkného zahrát. Zahrát, prosím, může být. Thank you.